Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, děkujeme. Připadám si jako rocková hvězda. Dámy a pánové, takhle tleská úžasný dům kultury v Jihlavě, odkud vysíláme v přímém přenosu dnešní tobogan. Tobogan tu pokračuje, byli jsme v Žatci, teď v Jihlavě, sluší vám to nádherně. Sluší vám to nádherně a pozor, dnes se odehrává věc, která se ještě vlastně na vlnách rozhlasu neodehrála. Propojily se dvě rozhlasové stanice. Já zdravím nejenom posluchače dvojky, ale i posluchače Českého rozhlasu Vysočina. Všechno jsme to schlamstli. Od mikrofonu vás zdraví Aleš Cibulka. Vítejte Jihlavo, děkujeme. Zase na druhou stranu teda... Jestli budete takhle tleskat, tak si toho moc neřekneme do těch 12, jo? Ale je to příjemné a věřím, že hvězdy, které jsou připravené v zákulisí, to určitě ocení. Já jsem moc rád, že se vracím na místo činu, protože tenhle ten dům kultury já dobře znám. Já jsem měl tu čest moderovat 5 posledních ročníků Mladé písně Jihlava. Tady paní kývá, ano, byla malá dívka, byla se tady na mě podívat, ano. Takže já jsem se sem vrátil a všechno jsem to tady poznal. Dámy a pánové, přichází první host. Dáma, která v toboganu hodně dlouho nebyla, s ryze jako pragmatického důvodu, že nemohla. Protože ona je moderátorkou právě Českého rozhlasu Vysočina, takže nikdy by to k nám nestihla. Proto jsme vlastně přijeli my sem za ní. Dámy a pánové, paní Naďa Urbánková. Krásné dobré dopoledne, Naděnko, ahoj. Naďa Urbánková v celé své kráse. No jistě, posaď se. Já jsem chtěl říct, posaď se u nás, ale já jsem tady vlastně na návštěvě. Naděnko, já jsem říkal už několikrát, že vlastně během toboganu odtajníme. Proč jsem si pozval ty, které hosty? Ty nejsi rodačka z Jihlavy, ani ses vlastně v kraji Vysočina nenarodila. Je to tak nebo ne? Je to tak. Já teď upřesním ještě některé důležité informace. Ano. A to, tak jmenuji se Naďa Urbánková, ale jinak jsem křtěná Naděžda Anna Balabánová. Ano, narozená 30. června 1939 v Podkrkonošské Nové Pace jako třetí dcera chudobných rodičů. Já myslím, že... Nepřepočítávejte, já to řeknu, v červnu mě bylo 80. Chudobná Balabánová. Ale my jsme chtěli dát Balabánovou na plakát, ale nikdo by nepřišel. Ne. Ale Naděnko, co ty máš tedy společného s krajem Vysočina a vůbec s Jihlavou? Já už jsem to říkal na začátku, že je to vlastně Český rozhlas Vysočina, ano. Kde máš svůj pořad pravidelný. Mimochodem, budeš tam dneska? No právě, tak dneska jsem byla omluvená. Dneska já, když dovolíte, zdravím své kolegy a kolegyně, protože to tam za mě dneska někdo vezme. Jo. Ano, ano, protože jinak bych nemohla být na tobogánu. A to by nám bylo všem líto, mě tedy hlavně Alešku, když jsi dneska takový krásný. A když vidím ty jeho šaty, tak se mě chce zvolat, pane šetiteli, pane šetiteli. Ano, milí posluchači, mám na sobě svůj show oblek, v kterém budu absolvovat celé turné. Jo, prosím vás, častá otázka na internetu, ponožky, dneska berušky a 4 lístky. Dneska vypadám jako blázen úplně. Ty víš, co se nosí, je mně to jasný. Ne, to se nenosí, to nosím já. Tak odtajním tak, už to, co odtajním. S krajem Vysočina, jak to je? Odtajním, tak já bych nemluvila dlouho, zkrátka a dobře, nacházím se v kraji, který miluju, protože je velmi podobný mému rodnému kraji, jak jsem říkala. Já jsem tedy narozená v Podkrkonoši a Vysočina se velmi podobá Podkrkonoši. Je to taková mírně zvlněná krajina s krásnými lesy, loukami. Prostě jsem tady šťastná a jsem tady šťastná proto, že jsem se tu potkala s báječnými lidmi, že můžu vysílat tady v tomhletom úžasném rádiu, že jsem tam potkala skvělé kolegy a teď jsem samozřejmě velmi šťastná, že mohu být tady s tebou, Alešku, a vysílat tedy tobogán. A Vysočinu miluju a doufám, že tady ještě chvíli vydržím. Děkujeme, dámy a pánové.
Naďa Urbánková. Ve svém show obleku, teď show pozvu další show hvězdu, která, troufnu si říci, tento sál Domu kultury taky dobře pozná. Dámy a pánové, paní Petra Janů! Krásné dobré dopoledne, vítej v toboganu. Líbám tě. Ahoj. Pozor, já jsem nelíbal Naďu. Líbám i Naďu Urbánkovou. Aby jí to nebylo líto, v rámci vyváženosti. Petro, co ty tady v Jihlavě? Ty ses nenarodila v kraji Vysočina. Co tenhle ten sál, říká ti to něco? Jsou to moje velmi dávné vzpomínky, kdy jsem v roce 72 získala v Jihlavském kulturním domě na Mladé písni stříbrný řetěz. Stříbrný proto, protože jsem nemohla, tenkrát jsem se dozvěděla, dostat zlatý, neboť jsem si nevybrala zrovna tu správnou píseň nebo písně, protože dramaturgicky v těch 70. letech, kdy nastupovala normalizace, jsem si já chytře vybrala píseň od Creedence Clearwater Revival a Aretha Franklin. Takže to se prostě nehodilo vůbec. Ale protože v porotě tenkrát seděl Karel Gott a Eva Pilarová, tak je přesvědčili, že teda tahle musí dostat nějakou cenu. A tak jsem dostala stříbrný řetěz. A potkala jsem Pavla Větrovce, který mě dostal na konkurs do divadla Semafor a tak. Takže tady se vlastně začala odvíjet moje dnes 47-letá kariéra. Naďa Urbánková se vyděsila, když slyšela to číslo. Ne, Petra vypadá nádherně. Já jsem ráda, že je to moje kamarádka, že se známe dlouhá léta a já můžu říct, že Petru dlouhá léta obdivuju, protože její hlas a její projev, kromě toho, že nádherně zpívá, tak ona se velmi tedy zapojila do divadla a je taky skvělá herečka a je krásná. Yeah. Sem budu chodit. Proto my takhle jezdíme, abyste se mi holky pochválili, kdy jste se viděli takhle naposled, abyste si to řekli, všechny tyhle ty nádherné věci. Petro, tenkrát to byly Stromy, nebo co tady zpívala, nebo jaká to byla písnička, která se tak jakože, která nebyla úplně vybraná? Dobře. Jej, to já vůbec už si nepamatuju. Ale já si vím... to pamatuju, protože já o tobě vím všechno. Já o tobě vím všechno vím, a byly to Stromy. Byly to Stromy, které Stromy byly na Bratislavské liře v roce 76, kde pro mě vymysleli cenu za interpretaci, protože mě nikdo neznal a říkali si, že bych měla dostat nějakou cenu, protože jsem tak hezky to zaspívala a tak tam vymysleli cenu za interpretaci. A to se mi spletla jenom jí hlava s Bratislavou a o 4 roky. To je kousek. A kde to bylo, jak jsi zpívala, jak jsi rozrušila to mladé publikum, protože jsi nebyla zcela úplně oděná? To bylo taky někde jinde? To bylo v Kutné Hoře, tam řešili 2 měsíce, pak napsali na Pragu koncert, že zpěvačka vystoupila bez podprsenky, v závorce pod tílkem, což vyvolalo mezi mládeží zmatek a chaos. To se nedivím. Dneska nic podobného nechystáš. To... Ne, dneska nic podobného nechystám, ale já bych ještě chtěla říct jednu věc k té Jihlavě. Já miluju, je to teda odskok velikej, ale no. Doufám, že mi ho odpustíš. Já miluju pandy červené. Jsou to nádherní zvířata. A já promiň, jsem chodila... Promiň, co to má co společného s její hlavou? Teď to chci říct. Chodila jsem do Prahy a ta nafrněná pražanda se mě ukázala za 4 roky jenom jednou. Tak, abych ji viděla celou. Jinak jsem viděla občas ocásek a ta... A najednou jsem zjistila, že v Jihlavě jsou 2. Čeho jsi viděla ocásek v Praze? Tý pandy červené. Pandy pražský? Ty jsi nafrněný šla do... pražandy. Ta se mě nechtěla ukázat a tak jsem se řekla, já ti ukážu. No. A sponzoruju si pandy červené v Jihlavské zoo. Ne. Já vždycky říkám, že... Jako rozkryju ten klíč, proč jsou tady mý hosté, ale tvoji pandu s ocáskem pražským a 2 jihlavský, to jsem naprosto netušil. Ty smotáš taky úplně všechno. No ne, ale tak
Já se na ty pandy snad odpoledne půjdu podívat. Dámy a pánové, Petra Janů. Jak vidíte, má tady... Ty jdeš zpívat rovnou. Ne, to je hezký. To je hezký, že jak moderátor řekne jméno zpěvačky, rovnou se zvedne a jde zpívat. Ne, já jsem cvičený člověk, no to... Cvičenější než ta panda. Dámy a pánové, teď dorazí mladá dáma, u které si možná řeknete, že teda fakt netušíte, co tady dělá a proč je tu. Je to hvězda českého televizního zpravodajství, hvězda vlastně Stardance, a hned vám osvětlí, proč jsme si ji pozvali. Dámy a pánové, Daniela Písařovicová. Krásné, dobré odpoledne, dopoledne. Vítejte, líbám i vás. Líbám i vás. Posaďte se u nás v toboganu. Dobrý den. Já jsem si pro sebe hnedka, jak jsem zvyklá na ten večerní čas, špitla dobrý večer. Je tady já jsem právě udělal to odpoledne, aby já jenom, já vás nenechám sedět. Kdybyste se jenom šla ukázat sem dopředu, mě fascinovalo, jak jste veliká, pač to v televizi není vidět. A my máme doma velkou televizi, ale vy jste opravdu úplně, podívejte se na ní, ta je vyšší než nejvyšší model. I já vedle ní, a to vypadám jako taková chudinka. Takhle, kdybych věděla, že se budu předvádět, tak jsem si umyla ty boty. A ty jsou krásné, ale ještě, že nemáte lodičky, jako to byste byla ještě vyšší. Já jak k vám hledají moderátora jako kolegu moderátora, s kým byste moderovala? No to nejde. to prostě hold chlapci jsou vystaveni takovému pokusu, že musí zkousnout, že jsem vždycky vyšší než oni. Já jsem se dlouho na nikoho nedíval takhle do výšky. Je to fascinující. A to jste ještě na tom dobře. Aleš Háma by vám záviděl. Alešku, zdravíme tě, prcku. Ne, pojďte se posadit zpátky, ale opět vysvětlení první dnešního dopoledne. Co vy tady na Vysočině? Co vy tady v Jihlavě? Já jsem si vás totiž vygoogloval, že sem patříte. Koukáte, co? Nekoukám. Ne. Já jsem tak nějak čekala, že tady nebudu náhodou. Moji rodiče bydlí stále na Vysočině, ne teda přímo v Jihlavě, takže já se sem velice často vracím. Byť jsem tedy narozená ve Znojmě, ale tam opravdu šlo jenom o ten porod a pak jsme se přesunuli do Jaroměřic nad Rokytnou, kde moji rodiče stále ještě žijí. Je to tedy 8 kilometrů od Jižní Moravy, takže jsme to tak stihli. Myslím, ta vzdálenost k těm hranicím pomyslným Jižní Moravě. Já myslel ten porod, že to byla nějaká rychlovka. To bohužel nemůžu podat svědectví. Já vyběrám, že protože já jsem se narodila ve stejný den jako můj táta, tak mu máma musela několikrát opakovat, protože od rána slavil svoje narozeniny, co se vlastně narodilo. A táta si nebyl jistý potom druhý den, jestli jsem chlapec nebo dívka. A dneska již to ví. Ano, Myslím si, že už to vstřebal. Vy jste se narodila ve stejný den jako váš tatínek, ale jako jiný rok. Musím já říct, nejsem Aleši, zcela bystrý moderátor. Že vám to velmi pálí. Já myslím, že bych ve zpravodajství našel ano, svoje místo. Ano, přesně o 25 let. O 25 let? Mm-hmm. Čili mu bylo 25, když jste se narodila. Výborně. Ano, já jsem chytrý kluk. No a co vůbec Vysočina, Jihlava? Jak jste řekla, vracíte se sem? Hrozně ráda. Mně přijde totiž, že Vysočina je celkově nedoceněný kraj, že je to tady strašně krásný, že stačí, abyste vyjel za vesnici, za město a nacházíte jako neuvěřitelnou přírodu. Je to fakt jako hrozně hezký kraj, kam já se strašně ráda vracím. A já si dokonce totiž myslím, nebyla tady Vysočinská buchta v Jihlavě? Nevíte, neporadíte mi. To je jak ta panda, já to nerozumím, jaká buchta Vysočanská. Vysočinská buchta, ne Vysočanská, to je v Praze, promiňte, ale Vysočinská buchta. To je nějaká mis, nebo? Ne. To je amatérská přehlídka amatérských divadel. Ano. Já si dokonce fakt myslím, že to bylo tady v Jihlavě. A já jsem ji tehdy vyhrála, je to teda spoustu let zpátky. Ano. A já jsem tehdy hrála lehkou dívku, která se napraví láskou. Dejte pokoj. No. A dokonce mi tehdy, když už jsem tady citovala tátu, tak mi tehdy řekl, že ta lehká dívka mi šla líp než ta napravená. Máte před sebou skvělou budoucnost.
Tak já jsem si původně myslel, že jsem pozval Naďu, která bydlí na Vysočině, Petru, která zabodovala v Mladé písni, a vás, která jste se tu narodila, a mám tady Vysočinskou buchtu, mám tady majitelku dvou pant, nebo adoptivní maminku, krásná sestava. Dámy a pánové, první píseň v dnešním toboganu. Petro, můžu poprosit, která to bude? Teď už jo, ano, prosím vás, ano, teď jenom pro zpívačku. Oni jsou zvyklí na to jméno. Dámy a pánové, Petra Janů! V přímém přenosu nejenom dvojky Českého rozhlasu, ale i Českého rozhlasu Vysočina. Po letech opět tady na Mladé písni. Posluchači, milí diváci, tady v Domě kultury v Jihlavě, naprosto nabitém, Petra Janů. Petra Janů, která tady začínala svoji kariéru, jak vidíte, pachatelé i pachatelky se vracejí na místo činu. Když se podívám sem do svého scénáře, dnešní tobogan, Petro, je 1223. Můj 598. Pokolikáté si zpívala ve svém životě píseň Říkej mi? Teď se Petra chtěla napít, ale odložila skleničku a vypadá, že mě zbije. Dá se to tak vůbec? Tak není za co, ale opravdu nevím, kolikrát jsem jí zpívala. A doufám, že ještě hodněkrát zaspívám, soudě podle reakcí milého tady PT publika, ještě bych jí měla zpívat chvíli, že? No je. A ty jsi to neviděla, což je krásný, protože jsi stála samozřejmě čelem k publiku, ale zpívala si s tebou i Naďa, i Daniela. Což je nádherná odměna, o sobě ani nemluvím, já i tančil. Ale Naďa Urbánková, Petra Janů, Daniela Písařovicová, dámy, tobogán slaví 30. narozeniny.
neodkládejte mikrofony, Danielko, vy si ho vemte. Vy jste zvyklá na ten klopák, že jo, vy tu hentku nemáte moc často v ruce, ale co jste dělali vy, když vám bylo 30? 30letá Naďa Urbánková. Naděnko, kde bychom tě našli? To jsi ještě byla zdravotní sestřička a píchala injekce? No tak prosím tě, to už jsem nebyla zdravotní sestřička. Já když to tak spočítám a neumím počítat, tak jestliže slaví dneska tobogán, kolik jsi říkal? 30 let letos, 30 ano. Let, to byl rok který? 90. No tak v té době já už jsem měla druhého zlatého slavíka, a už jsem zpívala s country beatem Jiřího Brabce. Zkrátka a dobře, bylo to před 50 lety. No je to tak, spočítám dobře. 50 a 30 je 80, no a to je mě. Takže... Spočetla si to krásně, Balabánová. Ano, hezky, jako ty jsi řekla, ty jsi avizovala, že s tou matematikou na tom nejsi úplně... Ne, vždycky jsem byla na štíru. Ano, mě, dávali dvojku z matematiky jenom z útrpnosti, protože jinak jsem byla dobrá studentka, ale matika ne. No a počkej, kolikrát už jsem se chtěl zeptat, jak vlastně vznikla ta zdravotní sestřička, proč jsi šla dělat tohleto, proč jsi rovnou nezačala zpívat, jako že jsi si nešla za tím svým cílem? Ty můj dobráčku milovaný. V době, kdy já jsem se narodila, ty jsi byl ještě dlouho, dlouho na houbách. No, to když, i rodiče bojí, ale... Když já jsem tedy se rozhodovala, ne já, kam půjdu, co se bude dít, ano. Tak to bylo v době, kdy nebylo možnost. Zaprvé jsem byla z vesnice ve výsce, která se jmenuje Borovnička. To je taková malá výska v Podkrkonoší. Tam nebyla, rádio měl akorát místní kupec, jinak ve škole bylo jedno rádio a jinak jsme neměli. No televize nebyla samozřejmě. Takže když jsem končila tu takzvanou střední školu, a otec už byl po smrti, maminka se rozhodovala, co se mnou. A samozřejmě nejlepší bylo, kdyby mě šoupli někam na brigádu nebo do fabriky. A to jsem nechtěla, já jsem chtěla do školy, kde by byla maturita, abych pak mohla jít někde na vysokou. No a to v té době se nedalo vůbec sehnat. Maminka pak sehnala jedinou školu s maturitou a to byla Vyšší zdravotnická škola v Trutnově. No a tak mě tam přihlásili, já jsem vůbec netušila, kam to jdu. No, jsem si neuměla píchat, že budu píchat. Že budu píchat injekce, ano, prosím. Ano. My jsme to pochopili, ano, jaké ano. Bylo tvoje původní povolání. Ano. Takže to jsem netušila. Musím říct, že jsem školu dokončila, ale už v té škole jsem měla kamarádky, který jsem lákala na zpěv a na divadlo, takže jsme tam pořádali různé večírky a chodili jsme zpívat pacientkám do špitálu. Jo? Měla jsem tam jednu kamarádku, která se mnou zpívala druhý hlas a jsme se postavili před postel a dvojhlasně jsme zpívali. Jo, tak si určitě tenkrát nikdo nepamatuje, ale takhle jsem začínala. Pak když jsem skončila, no já nevím, jestli mám říct, jak byla moje maturita složitá. No tak já jsem nebyla opravdu blbec, já jsem docela uměla, ale Petra to možná ví. Nemáš taky něco společného se zdravotnictvím? Ne, zaplať pánbu. Tak nemá. Ne, to byla Miluška Voborníková, ta byla taky... Možná si zpívala u té postele tenkrát, víš, jako... Ne, totiž... Ta zdravotka konec začíná tak, začíná konec, to je pěkný, že se dělají zkoušky, ale prakticky. A protože já jsem byla na začátku abecedy, jo, takže jsme, a bylo to v květnu, my jsme byli holky v Trutnově v takových tmavomodrých kabátkách, takže nás každý poznal, když jsme šli po Trutnově. A my jsme šli Balabánová, Bártová, Cejnarová, Čejková, a ještě jedna, já nevím. My tyhle ty pět holek jsme šli na praktické zkoušky. Já měla těžkou otázku, já měla vývod střeva, což je velmi těžký zákrok. To samozřejmě všichni vědí. Udělala jsem to za dvě. Holky to taky nějak zvládly. A když jsme tam takhle jako skončili, šli jsme do parku v Trutnově a Boženka, to byla taková čiperka, říkala, holky, ale teď bychom se měli něčeho napít. Ale my jsme neměli peníze, tak jsme hledali drobný po kapsách. Holky šly a koupili dvě láhve čůča. Víš, co to je čůčo, jo? No čůčo dovedu si představit, no, ale bylo tenkrát bylo to muselo... Bylo to hrozný. A teď mi ty vyhladověly žaludky, vystresovaný. A do toho ty dvě flašky toho čůča svítilo sluníčko. V parku v Trutnově jsme to vypili. No, ožrali jsme se jako káry.
takhle ožralé, ležící na lavičce nás našli lesáci, který prostě, pamatuju si jenom, jak mi jeden lesák hodil přes rameno a jak jsme šli v Trutnově po náměstí, tak jsem tiše blinkala. Jo. Samozřejmě, že se to doneslo do školy a bylo to pekelný samozřejmě. Pan ředitel nám řekl, že nás buď vyloučí, sice jsme do té doby nic neudělali, ale samozřejmě jsme dostali trojku schování na maturitní vysvědčení. Dámy a pánové, Naďa Urbánková, její 13. komnata. Všimli jste si, že jsem se jenom nenápadně zeptal, co dělala ve 30. Já chtěl jsem se dozvědět investigativně něco zajímavého, že Daniela ocení, ale za stolik jsem toho vědět nemusel. Ale tak mě máš zarazit, já jsem hrozně ukecená. Ne, mě to zajímá. Alešku, řekni dost a já přestanu. Naďo, dost. Na řadě je Petra Jenů. Petro, 30. narozeniny, když ti bylo 30, kde jsi byla, co jsi dělala? Já jsem byla na 6-nedělním turné, tenkrát po Sovětském svazu, se skupinou Blue Effect. Byla jsem za těžkou rockerku, což v tom Sovětském svazu bylo obzvlášť pěkný. A byla jsem v den svých 30. narozenin v Kurganu. Ty si pamatuješ přímo jako den 30? Ano. V Kurganu. My jsme lítali v noci a já jsem se ráno zbudila. A teď jsem si připadala, koukla jsem z okna a připadala jsem si jak na velikonočních ostrovech. Protože tam na obrovském náměstí byly tři kebule. Tam byl Marx, Engels a Lenin. Proto si pamatuju Kurgan a své 30. narozeniny. A krom toho ještě moje kamarádka Helena mě poslala blahopřání, který tam na mě čekalo. A byla tam senzační adresa. Čechoslovácká Japě Víca Petra Janů, psaný azbuku. Ano. Gastinica Nězna Komaja. Kurgan. A já jsem to obdržela. Takže 30. narozeniny se... To došlo. No vidíš. No vidíš, že ti nadávají na poštu, to je krásný. Nádherný. Takže to byly moje 30. narozeniny. To je jedno lepší než druhý, ale teď jako Danielo, už vám bylo 30? Já teďka nechci jako položit impertinentní otázku, ale vy vypadáte jako když je vám 16. Čili jako už vám bylo 30, já nevím, abych vás neurazil třeba. Nemůžete se vedle mě každý den ráno probouzet a nemůžete mi říkat tuhle tu větu? Podívejte se, jest... Byl hezký. Bych ochoten, ale musím se doma zeptat, jestli mi to manžel povolí. My jsme teď zrovna byli, že ještě odbočím, no, se ségrou na horách a zrovna jsme si tam tak lichotili, jak vlastně v našem věku vypadáme bezvadně a jak by nám nikdo tolik netypoval, kolik nám je. A pak jsem se jenom na ní podívala. Ona měla po helmě tady tyhle ty zářezy v čele ještě asi do 8 hodin do večera. Já taky, jak už se nám ta pleť tolik nenapíná. Ale polichotili jsme si jako blázen. Počkej, a v kolika se vám už nenapíná pleť? Jako já se nechci ptát jako na něco impertinentního, ale Naďa tady svůj životopis udělala rovnou. U Petry jsme si to dopočítali. A pleť se jako mi napíná. Teď je otázka, kolik mi je? 1,40? Ne, no to ježiš. Vám je 1,40? To je zvláštní. Naďa na začátku řekla, že jí 80 a publikum tleskalo. Vy jste řekla 41, taky tleskalo. To je nějaká mánie. Mně bude v březnu 43. Taky dobrý. To takhle funguje. To je ta vlídná Vysočina, já to říkám pořád. Ne, to je krásný, krásný, to je krásný. A kolik máte v pase? Tak to nevím. Ne, protože ten pásek, který máte kolem pasu, já bych si nedal ani kolem krku. To je jako... No to teda dál. Co jste dělala, když vám bylo... Konec lichotek. Co jste dělala, když vám bylo 30? No a to já si právě, byť to není zase tak dlouho, moc nepamatuju. Já vím, že už jsem pracovala v České televizi, určitě ano. Jsem chtěla, aby moje kariéra se nějak posouvala, protože ano. Jsem začínala úplně od takových těch pomocných pozic, řekněme.
ale... Já si vás pamatuju, jak jste tam uklízela ještě na Kavčích horách. To se přece... A vy už jste 20 let moderoval. Ne. No, ale nepamatuju si úplně přesně takhle, jak jsem oslavila narozeniny, protože já tím, že je mám v prosinci, tak já je většinou neslavím, všichni chodí na nějaký vánoční večírky, už na to není moc času a já většinou kolem těch narozenin propadám lehké depresi, že vlastně nevím úplně, jestli se ten můj život ubírá těmi směry, kterými chci a tak se tomu tak nějak jakoby vyhýbám. Tak to nebudeme rozpitvávat, ale víte co, mám na vás otázku, která mě vždycky, když se dívám na televizní zpravodajství, a já vás opravdu miluju, protože vy jste opravdu profík se vším všudy, úžasnej. Jaký to je, jako sdělovat ty strašlivé zprávy? Teď jako nemyslím strašlivý, jako co se kde stalo hroznýho, ale o těch politicích, co kdo kde ukrad zase, koho zavřeli, kde jak... A vy se u toho tváříte, jako že mám pocit, říká, teď to je vlastně hezký, jako to je tak jako... Že to nemůžete ani nějak okomentovat, víte? Tak samozřejmě Petra může dospívat, Naděja může dospívat a něco dodat. Říct něco svému publiku, vy nemůžete jako říct něco o nějakém politiku, říkat, to je blb zase, ježišmarja, víte, že jako neštve vás. Že by ho přivítala slovy, no vás jsme tady zrovna potřebovali. Hele, ale to by bylo krásný. No nejde to, ale zvykne. Teď jsem vás musel pohladit, a protože komu byste to řekla? Komu byste to konkrétně řekla? Je to přímý přenos, komu byste to konkrétně řekla? Ne, nemůžu. Vy ještě zřejmě chcete pracovat v České televizi. Ano, ještě nějaký pátek bych tam ráda zůstala. Ale jako jak zachovat to dekorum, že jako vypadáte krásně, teď tam ty lodičky měříte 3 metry, teď to tam jako všechno říkáte. Přece nemůžete mít každý den náladu jako tohle sdělovat. No, někdy je to horší, někdy je to víc v pohodě, ale já si myslím, že to je součástí té naší moderátorské profese, že absolutně odhlížíte od toho, co si vlastně v tu chvíli myslíte. Zanadávat si můžete kdykoliv doma. No jasně. Ale v tom studiu na to není prostor, nikoho nezajímá váš osobní názor. Vy tam nejste od toho, abyste se prezentoval sám, ale abyste prezentoval názory těch lidí, aby vy veřejnost jste si mohli udělat. Jasně. Obrázek o tom, co tady máme za politiky. No jo, ale my jsme si o tom povídali s Petrou před vysíláním, jenom tak jako lehce pozdvihnout obočí, to už stačí, jako. Jo? Jako ve smyslu ten blb. Jo, že já to neumím, já bych musela rovnou s prstem. Vy neumíte zvednout obočí? Ne. Aha. Já bych musela obě dvě, anebo bych si musela pomoct prstem a to už by bylo hodně nápadný. Ale jsou politické... Jenomže mrknout, to by si někdo... Třeba mohlo vykládat tak, jakože... Co? Jo, ale ne takhle mrknout, jakože... Ne. Mně se stalo, nebo já jsem dělala rozhovor, a teď už nevím kam, a řekla jsem tam, že mi vlastně strašně uráží, když za mnou přijde politik ještě před rozhovorem. Ano. A řekne mi, že mi to buď sluší, nebo že mám hezký šaty, prostě se mi snaží nějakým způsobem zalichotit. Jo, takhle, aby si vás jakoby... Naklonil na svoji stranu. A teď jsem asi 14 dní na to, co ten rozhovor vyšel, jsem měla politika nějakého ve studiu, ten odvedli jsme rozhovor a on za mnou přišel, podal mi ruku a říká, strašně vám to sluší. Ale já jsem vám to řekl až po rozhovoru. Ale ještě žádnýmu jste neřekla, že byste ho chtěla ráda v posteli. To jsem byl první. Vy. Děkuju, napíšu si to dneska do deníčku. Já jsem to neřekla úplně takhle. Já jsem to jen volně interpretoval. Děkuju. Až to bude v pondělí v bulváru, chce ho v posteli. Tak si to koupím. Dámy a pánové, ježiš, my jsme se zapovídali, my vůbec nespíváme. Naděnko, prosím tě. Co je? No... Jsi zpěvačka, zaspívej, já? Ano. Ale prosím tě. Už leta. Víš, na co jsem si vzpomněla teď, jak tady Daniela... Ježíš, zase na něco z dětství. Ne, to je kraťonky. Já jsem se koukala na takový dokument o Milošovi Formanovi a tam se mluvilo o takový jedný novinářce, která ho strašně sepsula za nějaký biograf a on ji za to strašně nenáviděl a vymyslel úžasnou nadávku. Ať chcípne ta potvora a ať jí čouhá ruka z hrobu. To kdyby Daniela řekla. Já teď marně hledám slova pro to, abych reagoval na tuto tvojí. Ano, to bylo hezké. Tak bys mohla zaspívat a je to písnička, dámy a pánové, já jsem Naďu přemluvil. Není to písnička pěvecky, samozřejmě úplně jednoduchá, ale je nádherná, všichni milujeme, dámy a pánové. Tady u nás v přímém přenosu nejenom dvojky Českého rozhlasu, ale Českého rozhlasu Vysočina,
Naďa Urbánková. Kdybys byl králem a mohl mi dát jen jakoby darem svoji zemi či stát. Když koupíš mi zámek a ze zlata štít a sbírku všech známek, já nebudu chtít. Vždyť já chci jen žít, jak žít se má. A o nic víc. Je to jen má touha šílená a te chci říct. Závidím řekám, vidím je test, závidím chlebům, cítím je pest, závidím ohňům, voňavý dým, závidím růžím a nepochodím, závidím včelám, medový ráj, závidím dubnu, že přivádí mák, modrému mráčku volnost závidím. A to věc je zlá. Studentu v sáčku lásku závidím. A to věc je zlá. Závidím cestám, že mohu vést, závidím stromům okolo cest, závidím loukám srpnový žár, závidím horám potoků pár, závidím houslím stříbrný hlas, závidím mořím prostor a čas, modrému mráčku závidím, a to věc je zlá. Studentu v sáčku lásku závidím, a to věc je zlá. Závidím, závidím stromům, závidím, závidím loukám, závidím, závidím horám, závidím, závidím houslím, závidím, závidím mořím. Naděnko, my děkujeme. Dámy a pánové, v přímém přenosu dvojky Českého rozhlasu a Českého rozhlasu Vysočina živě paní Naďa Urbánková. V přímém přenosu dneska vysíláme odsud z Jihlavy, z nádherně naplněného Domu kultury, Naďa Urbánková, Petra Janů, Daniela Písařovicová. Danielo, není vám to někdy trošku líto, že to vaše povolání je takový, že nemáte ten aplaus nakonec? Vy odvedete výkon a že by jako nikdo vám po těch událostech nezatleská? Mnohdy není za co, ale jako obsahově samozřejmě, ale...
Podívejte se, jak je to úžasný, zpěvačka odspívá a sklidí ten potlesk. Sám jste si odpověděl, ano, někdy není za co. My spíš dostáváme e-maily. Jo, a co vám píšou? Většinou, že straníme jedné či druhé straně, pak, že to, některý jsou i hodně vulgární, takže to tady říkat nebudu, protože jsme dopoledne vysíláme. Ano. A no, takže a někdy pozvánky na rande, no, to je tak. Počkejte, to říkáte tak jako mimo děk. Fakt vám napíšou jako, hele, sejdeme se ve tři ve slávy, přijď, dám tě. Mám jednoho speciálního fanouška a ten mi přijde, ten mi píše. Dobrý den. Už ho máte pozvanýho. Dobrý den, přijedu příští čtvrtek do Prahy, potkáme se na vlakovém nádraží, přijedu autem. Budete tam? Hele, to je ten dobrý e-mail. Chlap, je ve vatě, má káru, tam jděte. Jo, určitě, určitě. A bude určitě i v dobrý psychický kondici, teda podle toho, co píše. Ten už bude jako zaléčený. Jeho vytrvalost mě fakt jako udivuje. A jak často píše? Tak jednou za 3 týdny, jo. A vždycky jenom mění ty termíny. Kdy tam přijede a v kolik hodin, přesně tam je i časový údaj, já si to nepamatuju úplně přesně, jaký byl ten poslední, ale vím, že jsem poslední termín prošvihla. Že jsem tam fakt ještě nepřišla. Ale možná se tam někdy půjdu podívat. A to by možná stálo za to, jako třeba opravdu, jako je to nějaký bohatý, inteligentní podnikatel. Nevypadá to z těch mailů, ale abyste něco neprošvihla. Je to možný, je to možný, že ještě jednou budu litovat. Prosím vás, pokud to, ten teď musí poslouchat, ten to víte, že jste, ten ví, že jste tady teďka. On tady možná sedí a jdete s ním dneska na oběd. Tak v tom případě bychom se co nejdřív měli přesunout k vlakovému nádraží. A já vám půjdu za svědka, ale... Super. U těch fanoušků, Petro, měla ty si někdy, a taky za svoji kariéru určitě, nějakého fanouška, který byl takhle, jakoby, nechci říkat vlezlej, to ne, ale jakoby urputnej, že opravdu, kromě mě teda... To jsi mi to vzal. Ale jo, fanouškové psali a psali krásné věci. Ale já bych spíš, ona už asi mezi náma není, protože se dlouho neozvala. Ale já ťukám na zuby, že jsem nedostávala anonymy. Ale jedna byla velmi vytrvalá. Byla to paní Kučerová z Libně. Já jí říkala bába Kučerová. A vždycky, když se mi něco povedlo, nebo jsem měla titul, nebo jsem natočila desku, nebo mě někde pochválili, tak jsem věděla, že tak do 2, do 3 dnů mi přijde dopis. A bába Kučerová mě dá strašný kartáč. Že jako nestojím za nic, že bych měla zpívat krávě pod ocas a takovýhle věci. Takže a dlouho se nevozvala, takže už asi to má za sebou bába Kučerová. Ale já jsem se v podstatě docela těšila, co se zase o sobě dozvím. No, takže to byl můj teda antifanoušek, ale stál za to. No. A já mám pro tebe překvapení. Dámy a pánové, přichází paní Květa Kučerová. Promiň, to byla legrace, nechtěl jsem tě vyděsit. To bylo dobrý. Ta by mě vrazila rovnou pár facek. Yeah. No a já bych chtěla, aby si pozval mýho. Jo, ty máš taky nějakýho. Já mám 2. Jeden ten chodí opravdu na každé představení. Je to pán, který je postižený, ale opravdu neváhá přijet kamkoliv. Včera jsme měli představení ve Švandově divadle s Bokomarou a on tam samozřejmě byl. Pak mám jednu dámu z Teplic, která začala tím, že uprostřed představení se vstyčila a zvolala: máte malý prsa! A já jsem tak jako se zarazila a ona vytáhla pod prsenku takovou tu, jak nosila Madonna, takovou tu špičatou. Jo. A říkala, tu noste, to budete sexy, to vás budou chtít. A pak jsem měla ještě jednoho,
A to teda opravdu, kdyby si řekl, je tady, no tak to bych upadla. Napsal mi nádherný dopis, opravdu krasopisně o tom, jak mě miluje. A teď já se omlouvám, je to trošku erotika. Prostě jak mě miluje a jak by mě miloval a co by udělal a tak. A potom říkal, a teď se podívejte na poslední stranu. To jsem já, takhle velký jsem. Já jsem otočila stranu a tam bylo skutečně nakreslené, obkreslené, ano. Pánské, ano. A jak se jmenoval? To už nevím, ale vím, že tam bylo 25 centimetrů. Těžeš to bylo? Naďo, ptal jsem se tě na jméno. Já ti ho prozradím. Dámy a pánové, přichází pan... Ne! To bych ti nemohl udělat. Taková nevinná otázka na fanoušky, ale dostáváme se k další písni, Petro, a já tě velmi o ní poprosím. Já jsem ti to vzal z úst, ale já nemám většího idola, než je Petra. Ona to ví, já už jsem jí to říkal tisíckrát. Já mám všechny její desky, umím všechny její písničky, kdybyste viděli můj dětský pokojík. To by mě zavřeli jako dítě. Dokonce, když jsem, a to Petra ví, když jsem šel do Prahy na školu, tak jsem si hledal internát podle toho, kde Petra bydlí, abych mohl ráno ještě před školou si jít sednout do ulice, nebudu jmenovat, a sledoval jsem, jak venčí psa. Miloval jsem období, jak jsi měla tu zlomenou nohu, pač to schodila pomalejš a já jsem tě mohl sledovat díl, když si chodila do fitness centra, do toho jednoho hotelu, ale ne, už jsem byl u několika psychiatrů, Petra to ví a... Tak... To je jeden z nejvěrnějších, jinak mám samozřejmě spoustu senzačních fanoušků a tak tobě a, vše, a vám a všem posluchačům a mým fanouškům, zlatíčkům už trojgeneračním, zaspívám jednu krásnou píseň o lásce. Když tady jsme se bavili o těch zprávách a všech, tak ta láska přece musí ještě existovat. Ano, ano. A teď poslouchejte ten nádherný text. Nemýlím-li se, Petro, Eddie Kretschmara? Eddie Kretschmara, krásný text. Já jsem si vždycky jako mladý chlapec, puberťák, myslel, že zpívá o mně. Bohužel to nebyla pravda. Dámy a pánové, Petra Janů. Splývají
hodinám a šár za pár dnů studí. Já si řekla tudíž dost, budu rozumná, kamenná. Je to hřích a s tebou cítím zas tu sávrať tvou. Vesmír houpe se a řítí tvou a touha neskutečně lákává, v nás tou zůstává. Milí posluchači, dámy a pánové, vy u rozhlasových přijímačů, ať hledíte dvojku Českého rozhlasu nebo Český rozhlas Vysočina, Petra Janů. Jak já vždycky říkám, nejenom Petra, to se týká i Nadě, to jsou zpěvačky z doby, kdy ještě zpěvačky uměly zpívat. To je krásný. Husí kůži mám. Dámy a pánové, mám pro vás první špatnou zprávu dnešního přímého přenosu. Bude, neboj Petro, není tady ta bába, co se na mě podívala. Budeme se loučit, protože ta hodinka ve vaší společnosti utekla. No opravdu, no jistě, mrkni se na hodinky, ano. Ano, Danielo, vy to znáte, vy hlídáte taky ty hodiny, že jo? Vy taky končíte přesně. Ano, přesně tak. Ano, děkuji. Vrátíme se o týden zpátky, abychom prozradili správnou odpověď na naši otázku. To u nás slavila v toboganu své 60. narozeniny Věra Martinová. A já jsem vás zkoušel z toho, jestli jste dávali pozor během jedné její nové písničky, kdy ona zpívala, že na bolesti duše pomůže. Ptal jsem se, co? Správná odpověď, polibek. Polibek, to byla správná odpověď a jako 33. odpověděla Jaroslava Schauerová z Pardubic. Gratulujeme a získáváte roční předplatné cibulkových křížovek pro pamětníky. Gratuluji. Za týden 29. února to budeme vysílat opět z Prahy ze studia S1 z Vinohradské. Navštíví nás sestry Havelkovy, které slaví 35 let na scéně. Pozvali si jako hosta, jako gratulantku paní Zdeňku Procházkovou. Paní Zdeňka Procházková dorazí a sestry Havelkovy za týden. No a pozor, tobogán tour pokračuje dál a uvidíme se, přesouváme se tedy z Ústeckého kraje přes kraj Vysočina do Libereckého kraje a ozveme se vám 21. března z Nového Boru. Takže pokud chcete zažít náš přímý přenos, budeme rádi, když za námi dorazíte. Tak, já myslím, že... No teď poslední písnička. Naděnko, chtělo by to nějakou takovou krásnou šlusovku, úžasnou hitovku? Ano, jsem připravená, jenom mám jednu podmínku. Ježiš. Tam je taková dlouhá mezihra, ano? Tak jestli by sis nezatančil s Danielou. Tedy jestli chce Daniela samozřejmě, a nebo Daněnko, taky a Petra, víš, kdyby chtěla, nebo všichni tři a můžete. A víš, že jsi mi bejvala, kde jsi sympatická? Samozřejmě. Výborně. A já se tedy, ano? Pardon, já bych se tedy rozloučila, protože pak už se nedostanu ke slovu. No oni jdou v poledne polední zprávy, možná už nebude ani ta písnička. Já bych se s váma chtěla rozloučit jedním bonmotem, který jsem nedávno vymyslela. Pro kariéru i zdravou stolici stačí mnohdy jediné, netlačit. Lepší tečku jsme si nemohli přát. Dámy a pánové, Naďa Urbánková,
Petra Janů, Daniela Písařovicová a od mikrofonu se loučí Aleš Cibulka. Děkujem. On vám byl blondiák s červenou bugatkou, co má lesky jako nový míč. Zval mě na drink a na zmrzlinu s oplatkou, no a já jsem z toho byla celá pryč. A pak jsem okusila první pusu přes sladkou, je na snadě, že dala jsem se zmást. Vždyť on byl blondiák s červenou bugatkou a mě šlo tehdy teprv na 16. Já byla hezká holka jako z obrázku, za kterou se otočí i kněz. A říkali, že mám dost času na lásku, proč ale odkládat, co stihnout můžem dnes? I pevné předsevzetí visí často na vlášku, když hudba začne v sále sladce hrát. Mohli jsme tančit jako párek v jelásku, škoda, že naši řekli domů spát a teď to přijde, tančíme. No to je nádhera. Ano, vítězové Stardance, Aleš Cibulka a Daniela Písařovicová. Výborně, Petro, super. Děkuji. Kde je ten blondiák s červenou bugatkou, co má lesky jako nový míč? Že zas přijde, mi řekl jen tak namátkou, a už 10 let je zatím pryč. Možná si spletl směr tam před poslední křižovatkou a znáte, jak se cesty klikatí. Kde je ten blondiák s červenou bugatkou, tam, kde je všechno, co se nevrátí. Tam, kde je všechno, co se nevrátí. No a to je kde? Ne, já to řeknu. Tam, kde je všechno, co se nevrátí.